Následující video bylo natočeno pomocí LG V60 ThinQ. Partnerem tohoto videa je Letem světem Applem. Čau Wes, já vás zajmu dalšího videa. Tentokrát zase něco maličko technického a neb taková trošku vychytávka na letní horký dny v případě, že třeba nemáte stejně jako já v autě klimatizaci. Nabíječka na mobil do auta s ventilátorem, jdem na to. Se nejdřív mrknem, co to vůbec obsahuje, jestli se mi to podaří nějak otevřít a vyndat hlavně, moment, tak mě to bezvadně popadalo všecko, protože to bylo tady takhle z druhé strany, jak jsem to takhle vytáhl, tak už to lítalo. Tady je nějaký návod. Si to moc nepřečtu. Jo, to je v angličtině. Chtěl jsem říct rozsypaný čaj. Nějaký držák. Nabíječka. Tak hodí se. Otázkou je, tři ampéry. Tak, to jsem teda zvědavej. Víme, jak tady ty čínský nabíječky. Já musím to nějak sestavit. Tady je taky ještě něco. Se do toho musím nějak pokusit dostat. A to vypadá, že to je kabel. Jo, když se máš do něčeho dostávat jednou rukou, tak to stojí za to. No. Takže zase tradičně zuby. Tak, a je to hned. Kabel je USB, USB-C. Tady nějaká převlečná matka. Tady bude asi samotný to tělo. Jo, ono to je zadělaný všecko takhle. Tak, jo, ta převlečná matka je sem. Tady se zadu je vidět, že by tam měl být ventilátor. Myslel jsem si, že jsou tu nějaký tlačítka. Myslel jsem si, že se to právě tak nějak jako roztahuje. Mě tady teda ale chybí
Aha. No to je tady. Já jsem to tady nějak poskládal, takže v finále to vypadá takhle. Tak já jsem ho napojil normálně na USB-C a teďka vlastně se stačí akorát dotknout tady z nějaký strany. Akorát teda nevím. On asi zřejmě bude větrat a nabíjet, až když tam dám mobil. No, tak to zkusíme. Tak přesunul jsem se do auta. Tak má to jako dost nastavení. Můžete to celý otočit. Je tam to prodlužovací rameno. Jo. Já tam schválně 15 hodin. Tam schválně zkusím dát kabel. Nevím, no, jestli malý větráček něco uchladí. No, zkusíme. Já řekl bych, že to má asi nějakou baterii. A teď už to nejde. Ale před chvilkou jsem se jenom dotknul tady těch plíšků a normálně už to samo se to zavřelo. No, takže asi takhle, no. Já teda do toho dám telefon bez silikonu. To je ten malý větráček. By určitě to neuchladil přes ten silikon. To je blbost. Jestli vůbec uchladí při nabíjení. Uvidíme. A akorát ten kabel, no, že prostě tady tak blbě, no. Ten je trošku divně. A druhou stranu, když nebude potřeba nabíjet, tak tady nemusí být, že jo. No a kdyby se divili, proč tady mám rozdvojku a co to tady mám dalšího, to vám ukážu další zajímavou docela věc. Pakliže totiž nemáte klimatizaci, já mám v autě vedro, tak vám může hodně pomoct i ten ventilovaný potah, který se od potahu skoro v ničem neliší, jo? Akorát prostě, že má takovéhle dírky, který má vlastně tenhle ventilátor, honí vzduch, jo, takže nemyslíte si, jo, když pak jedete v nějakým pařáku, tak to není tak, že by to bylo jako klimatizace, že by to bylo vyloženě studený, ale na ty záda a na ten zadek, jo, teď si na to prostě sednu a je to příjemný, jo. Žádný partie, prostě nebudete mít spocený. Vylezete z auta po dlouhé cestě
a nebudete mít spocený záda, jo, spocený, já nevím, trenky, prostě budete úplně v klidu. Tady to má takový regulátor, takže si můžete ještě volit intenzitu, anebo to vypnout. A to mám teda v takovém pařáku na plný pecky, protože ten účinek je potom největší. Ten potah se jmenuje, myslím, Aroso. Je to ventilovaný potah. Já vám tam pak dám nějaké video odkaz. A jsem ho koupil v Tesku za nějakých 700 korun. A musím říct teda, že do auta, který nemá klimu, je to úplně dokonalý. Jo. Takže má to normálně standardní přesky na uchycení, tady je guma, jo, pak to má takhle ještě jeden okolo a tady dole je klasika háčky. Jo. A normálně, když jsem jel v pařáku a nabíjel jsem telefon, tak jsem šel sem také položil na ty dírky a chladil se mi. Telefon drží docela dobře v držáku, akorát koukám, že budu muset vychytat, možná to trošku nějak natočit, aby nebyl vidět ten držák samotný. To je dost hrozný teda. Dokonce přibývají i procenta, ale to jsem nenatáčel, jo, takže to byl zasunutý displej. Takže nemyslím si, anebo třeba se pletu, jo, ale nemyslím si, že by to 15W bezdrátový nabíjení jako stačilo nabíjet, když se natáčí video, anebo když se naviguje, nevím. Jsem na to zvědavej. A vůbec, jak se to uchladí tím malým větráčkem, jo. Žajka akorát frčím do Polska pro pneumatiky. Protože vlastně tady na fábku, co se nasazovaly zimáky v listopadu, tak už jsou teďka vlastně po smrti. Po nějakých 45 asi tisících, jo. A takže jsem si říkal, jak to jako budu řešit. Jestli mám jako na ty plechy koupit jako letňáky. A teď to píše, že se nabíjení pozastavilo, že se musí telefon ochladit. Aha. Takže po ptákách. Že telefon se nenabíjí. To přesně ono. Říkám, prostě pustila se kamera a prostě to neuchladí, ten repráček. Já tam zkusím dát na okno fukár, jestli to trošku pomůže. Mě trošku zklamalo teďka, no. Ono totiž, když tam vložíte ten telefon, tak automaticky se začne nabíjet. A automaticky se právě spustí i ventilátor, jo. Myslím si, že to nejde udělat tak, že tam není žádný tlačítko, abyste si třeba mohli pustit jenom ventilátor samotný, aby to ten telefon trochu chladilo. Tohle je prostě blbý, no. A nebo, jestli potom jde třeba, protože drátový nabíjení je vlastně nadřazený bezdrátovýmu,
přijíždáte kabel do mobilu, tak bezdrátový skončí. No ale pak nevím, jestli se rozjede zase ventilátor, no. Bych nějak špekuloval. Jako nápad dobrý, ale začal jsem natáčet a je konec, no. Já jipnu schválně natáčení, jestli se je nabíjet. No vy vlastně v momentě, kdy tam ten telefon jakoby vložíte a aktivuje se ten bezdrát, tak se zároveň klepet a utáhnou. No, ale na jednu stranu je to takový trošku divný, že to je na takovýhle dotykový tlačítka, protože když jsem zapínal něco na videu nebo kvůli nahrávání na mobilu, tak jsem si samozřejmě na to nějak prstem sáhnul někde ze spoda a hned se mi rozevřeli klepeta a chytal jsem tady telefon, jo. Že je to takový, nevím, no. No každopádně, co jsem tak vyzkoumal, tak 1% přibylo za 4 minuty a 4 kilometry, jo. Sledoval jsem čas i tachometr. Ale asi to nebude moc objektivní měření, protože potom, když je baterie přehřátá, tak opravdu nabíhá strašně pomalu. Někdy vůbec se nabíjí, jo, čím je prostě baterie teplejší, tím to jde hůř. Takže opravdu by ten telefon musel být asi studený a v nějakých rozumných podmínkách prostě to nabíjet a ne takhle za oknem, kde prostě, no už to zase píše, nabíjení pozastaveno. Prostě jak začnu natáčet, tak se to v tu ránu ohřeje. To je prostě v pytli, ten větrák, to, ten na to nestačí ani omylem. Co jsem vám chtěl ještě říct k tomu potahu ventilovanému, tak akorát pozor, myslet na to, že se vám změní poses. A to docela dost. Prostě najednou budete kousek vejš. A pokud už máte sedačku nejníž, jako já třeba, a níž to nejde, tak pak už si musíte předělat zrcátka a volant. Jsem to musel udělat já, ale hlavně se vám změní i celkový poses, jo. Nejste prostě v tom někoučkým jakoby sedadle, neže by to bylo nepohodlný ta poduška, ale přece jenom na tom sedadle něco máte a není to zrovna jako milimetr tlustý, jo. Něco to prostě mězí na tloušťku, jo, takže prostě pořád cítíte, že pod sebou něco máte. No, takže jako něco se tím nabíje, tím bezdrátem, ale fakt nevím, v jaký situaci, protože potom, když je prostě takhle teplo a to nabíjení potřebujete, tak si nenabijete nic. A to jsem z toho vlastně ještě sundal ten silikon, aby to šlo prostě na ty holý záda.
a ani to nepomohlo. Je to na prd. No tak nevím, no, jsem na to docela zvědavej, protože já jsem zkusil ještě teda tu čínskou nabíječku použít, jo. Říkám, tak třeba ten větráček pojede nějak rychleji, třeba k tomu nějak uspůsobený. Nevím, takže jsem to zkusil, jejich nabíječku, jejich kabel a uvidíme. Třeba ta nabíječka nějak třeba silnější, a protože je slyšet i ten ventilátor, no, tak uvidíme. Každopádně to je opravdu všecko. K těm kolům jsem nic neřekl. Teď je vidíte za mnou, no. Kola jsem koupil. Tady ty vlastně, jo. Originální škodovácký patnáctky. Akorát gumy jsou ve smrti. A ty dvě jsou krásný, ale DOT 2015. Jo. A hlavně jiný rozměr, to jsou kola z oktávky, takže tak, zítra se to bude přezouvat. Nic, to je všecko, mějte se krásně a zase příště. Čau.